Pravděpodobně už asi s Barčou nevidíte žádný videa, že jo? Ty vole, to co je 0 sekund. Takže tak. Můžu to, jo. A prosím, nespekulujte o různých věcech, jako nic jsme si neudělali, nic si dělat nechceme, jsme spolu v pohodě, ale prostě myslíme si, že k sobě pravděpodobně nepatříme. GG, opatrně, jak se čau, Dodo, ty vole, jak to jde, starej známej. Kamaráde můj, ty vole, koukal jsem, že si skoupil by za 20 míčů, ty vole, vždycky jsem ti fandil, Dodo, paráda. Prosím tě, nemáš tam ještě jednu volnou místnost? Budu se mu natáčet Fortnite Challenge, si budu. Vydáme balík. Koukal jsem, že se zrodil se přítelkyní, je mi to líto, bro. Ale aspoň tam máme víc místa pro sebe. Co mám zabalovat, kurila, Renekton? Můžeš mi tam uklidit jako my na Maltě, co? To je pravda, chlapci. Když byl u mě doma, tak mi normálně uklidil celý barák. Pustý, co? To je kamarád. Nice. Bylo to se mnou fakt špatný. Tohle je můj lidíce. Taky tě nechám přespat. Tak jo, tak jo. Já půjdu tam bez sluga, můj svek ven, to je mohlo být dobrý. Myslíte si, že mi jde chat reálně? Podle mě to je čemp jako fakt pro mě, protože nemá manu, kámo, má deše, je to high scaling čemp, což já potřebuju. GG, je to Fiora top, listen mid. Tak jdeme na to, bro, jdeme na to. Fucking Fiora, ještě tomu hraje Grasp a Ignite mě je zle. Tak jedeme, chlapci, chci být nejlepší ambesa na světě. Co máme, Lukáš? Dance? Dneska jsem koukal na ty Korejce, kámo, oni prostě nechodí in. Tam je takový říkali, že vždycky musíš mít spely, aby si mohl jít in. Bez spelů seš prostě shit. Jako jenom XPčka. Nemůžu teďka fightit, když má level 2. Jsi žádný might gang, actually. Ojoj. Ten damage, kámo, je úplně nula. Bez levelů. No má 16, jest? The f? Oh shit. Má tam nešla tata. Nice. Tak musím pušovat ještě tuhle waveku, bro, to teď si děláš kozy. Doufám, že by se nepojde tak ven. On... Dobrý. Nice, huge, kámo, huge. Pra jak ninja z Metin 2, to je pravda, actually. Chodí tak, kámo, stejně jak ninja. Já nevím, prostě, já nevím ještě ty limity, nevím, jak třeba teďka jsem silnej. Jestli prostě, jestli můžu dovolit být greedy. OK, docela, jo, ty pičo, what the fuck? Nice! To je vončo. OK, jedeme, kamaráde. Ty body jsou actually, kámo, core na ní. Bys mohl spacovat. Okay, pozor, ona taková má ultu, má ignite. Tak je potom silnější na 1v1. OK, ten damage. Když jsem to docela pochopil, kámo, tu... ambesu. Ty pičo. Ten damage přes to kvéčko je prostě insane. Ne. OK, nice. Přijde mi fakt dobrá. What? Tak jo, co to bylo, kámo, what the f? Jako dobrý pán od ní, já jsem ji kámo napoukoval, že jo, byla měla jedno HP. To je opět, kámo, že tím dešem takuješ ten item, že jo, hrozně rychle. Takže jo, teďka mám, teď jsem to aktivoval a teďka, boom, dáš kvěčko, boom, boom. Bum, já jsem znovu, dává 100 bonus damage. OK, nice. Díky, že mi to, díky bohu, že mi to portlo zaníkám, jinak by dostal CC, že mě blokla ultinu. Hoj! OK! Uj! Teda nezabiju ještě. Ooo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 
toho vyndej, kurva, i s kořínkem. Ty vole, co to meleš, ty vole? Fuck, a on ten damage je docela crazy, nebůhá.
Ojo. Nejdu bro s tebou. Ty koko. Nebyl vidím. Počka, fakt nebyl vidím. Ahoj Danko, P-R-E-J-U-H-O-D-N-E-S-T-E-T-I-V-E. Nice, pěkně Katarina, dobrá práce. Fuck. Jsi na to, bro. Nemůžeš skákat přes zeď, ale můžeš skákat přes zeď, kterou udělají jiný čempové, takže třeba přes Jarmanovou zeď můžeš skočit. Hoď. Faker, what was that? Holy shit. Vytělám si s těma prdele, chlapi, nebudu hát. Chlapci, si zatím 100% nezámbesu, jedeme do prdele. To ten damage je insane, fuck. Hlavně ty shieldy, kámo, ten Eclipse ještě k tomu. A GG. Kurva škoda, to nám 11-0. Jedeme chlapi, jedeme. To je tvoje dobrá hra, jak si vidě, kurva, jsou tady editoři. Ty vole, ale kámo, ten jako, holy shit, škoda týhle prody, no. Bohužel prostě Vladimír. Holy shit, kámo, ta Ambessa. Tuhle hru vidíš, tam nebyl greedy, kámo, jako pak jsem byl greedy, ale z začátku nebyl greedy, snažil se farmit. Že to je 6 her za Ambessu. Ty koko. Já jsem přišel na to. Já jsem tam přišel už, když jsem hrál offstream. Já jsem hrál offstream docela dost na Eastu. A tam jsem hrál na midu a pak jsem šel na top. Ne, já jsem totiž na midu hrál jenom Ahry, Heve, Vladimíra a chtěl jsem si zahrát Gnara. Protože jsem ho viděl na Worlds, jako hraju. Worlds byli po píči, Worlds byli kámo insane do prdele. Chtěl bych se někdy podívat kámo na Worlds. Irl, by byl dobrý zážitek. I když teda měl jsem nervy jak svině, kámo, když jsem koukal na to Worlds. Hlavně ty první hry byly úplně na píču, kámo. To prostě, já jsem byl úplně nasrnej. Nejenom kvůli tomu, že SKT jakoby prohrávali, ale to bylo taky jakoby jednostranný, že to nebyla ani zábavná ta hra. A pak už se to, pak teda myslím, že po třetí hře už to bylo taky jako víc koukatelný, ale měl jsem prostě nervy. Ale je hustý kámo, že vlastně T1, který byli v pozici, že skoro ani nepostoupili na Worlds, tak se dostali do finále a vyhráli to. To je hustý, ne? Ty to měli úplně ochlup kámo, že se dostali na Worlds. That's true and yeah, that's true. Robin Bláha, ty vole. Nejmen ani jde Robin Bláha, kámo. Můj největší fanboy. Uživatel TikToku TikTok kanálu Opat Bez smazal tu fanpage kvůli té kauze. Ale píču, to je fake info na LMP. To snad ne, ty vole. Ty vole, to snad ne, kámo. TikTok Opat Bez. A jo. GG, Robin Bláha odstranil fanpage se mnou.